OK, 10 000 odběrů. 10 000 odběratelů, už je to tady. Děkuji moc za to, že mohu být dnes s vámi. Baví mě točí pro vás, bych si dávno natah pro vás. Teď jen fakt vtipkuju, dobrou náladou se předávkuju. Vymyslet songy fakt hardcore, těžký jak hladového sraní, anebo dehydratovaného chcaní. Opravdu žádná lehká věc, a pokud se ti nelíbí, tak drž pec. Hejtrů všude plno, nikdy nemají volno, musí jen furt provokovat, přitom neumí nic produkovat. Mrtě hraju kostky a nerad chodím bosky, Bad Wars to je moje a nezdám se bez boje. To samé YouTube a jedu se jen svoje, jenom svoje, jenom svoje, jenom svoje. Ty si myslíš, že je konec, ale počkej, než zazvoní kostelecký zvonec. To bude teprve ranec, až bude na stolu pečený kanec a pojedem na Hradec, prej vynalazí nový tanec. Randomový generátor, používám já často, se subama jdeme rovnou na 100, 1000 za 1000, už to letí samo, pod prdelník nenosím a neříkej mi lamo, lamo. Neumím já rapovat, to sám dobře vím, a bohužel není to jen dream. Zhrnutí to nabere, dislike to pobere, ale pevno se s tím nesere. Jestli se ti tohle líbilo, mrskni tam like, ať je všechno cajk. Jinak ti vyžeru ledničku, klidně celou mrazničku. A ještě jednou díky všem za podporu, jste všichni úžasní a moc fajn. A zatím čauvejs. A je to.